Když se začal zajímat o prvního folklor, v kolika ti roku? Asi ve třech, to už. Jak začala mluvit, začala zpívat, jo? Je brácha, je starší, ten je Ondra, že? Ano. A taky byl králem. A když ses to dozvěděl, že budeš králem? Chtěl bys? Chtěl jsi? No tak první jsem chtěl, a mamka mě to pak zařídila, jsem jí řekl. Ona se mě ptala vlastně, jestli chci být králem, tak jsem jí řekl, že ano. A věděl jsi to od kdy? Tak před 3 rokama. Jo, to už tak byl rozhodnutý. Tak máte tady všechno tak dobře připravené v těch Konovicách, jo. O předku. No a jak to prožíváš? Starý sami novináři otravní, že? Kady se tě ptá televize? Dobré. Dobré, zvládáš to, nebo jistá ničeho? Si pohoráš? No jak dlouho jsi trénoval na tom koníkovi? Koníka máš odkud? Koníka mám jedna u Poličky, to je někde za Brnem. A trénoval jsem 2x, no a vlastně dneska mě ještě přijede. 10 hodin ještě se na ně vědu, projedu se. Pohoda, jo? Jo, je hodná, je, jmenuje se Agáta, fakt hodná. No a viděl jsi natočené nějaké videa, co brácha jezdil, když byl králem? Jo, to ne, to ne. Jak to, že jsi to neviděl? Ne, to, to se ještě netočilo v té době, když byl brácha. No. Teďka budeš mít tolik videí, že teďka to uvidíš ráno na YouTube, to bude, to je paráda teďka všecko, že? No. No a rodiče, jak to zvládají? Dobré. Dobré, tak je. Mamka zde jsou nadšení a i s brácha. Nepohádali se ještě? Ne. Ještě žádná nervozita. Jo? No a nezáběďují ti ve škole kluci, že jsi králem? Někteří jo. Co závistliví? A jak ty umíš bojovat se závistí? Už? A... Tak co? Dá se s tím bojovat s tu závistí? Nedá. Nedá, že? Já si to zkusí už, jak také mám možnost, že? Přesně tak, že? Ale jsi šikovný, takže co? A teďka se zpěváčkem co? Jak byl spokojený v tom starém Podvorově, na tom jo, zpěváčka jo. Slovácka? Jo, dobré, a nemrzelo tě, že nebyl nejlepší? No, aspoň jsem si zaspíval. Teďka kam se chystáš ještě po jízdě králu? Co budeš? Hodíš do souboru do jakého? Handrláčku? Handrláček. A ten starší, že? Ano. No a co máte teďka za vystoupení ještě? Máte nějaké? No, dneska už nemáme nic. Nemáte? Zítra všechny děcka zveme na jízdu králu, takže ráno k nám jdu na snídaní. Všichni dojdu? A i Kapušančan z toho Slovenska. Všichni, to tam jdete přes stovku lidí. No a víš, co bude na snídaní? Nevím ještě. Párek, že prý. Něco dobrého. Takový tenký párek. Možná to bude z velké odkružice, a to má silné. No tak nic, tak já už tě nebudu otravovat a dneska kdy půjdeš spát? Dneska ještě budeš zpívat tady nebo nebudeš programu? No a v 10 právě, že jdu na toho koně a poběžně jdu spát, protože v 6 hodin stávám a už se to jde všechno chystat. Růžičky na koně, obléce do kroja. No a kolik má ten koník růžiček radované? Tak na jednoho asi tvůj. Tak 2000. Ježiš, matko. Kdo to dělal? Babičky, tetičky? No, tetičky. Tady, Kunovské? Dobré, takže děkuju zatím a zítra si tě potom ještě vyspojím, až budeš v kroju, jo? Tak ahoj. Na ahoj. Děkuju. A drž se. Já děkuju. Jo, také děkuju.